Tebe bych chtěla, ale když to je strašně suš rychlej. Musím si na tebe počkat. Fenikl anis, na prdečky. no a hlavně se to dává, no. Tak já jsem koupila a dělala jsem i čaj hlavně anýzovej. se to dává do perníku, že jo, taky. Jo, taky. A na do červený řepy. Tebe bych chtěla, ale když to je strašně suš rychlej. Musím si na tebe počkat. No, a už zase leží na zádech. Ale že fakt na těch zádech. Jak ta manta? To není manta, je obrovský rýnos. Ještě nesvačil. Ty mají brokolici. Jsou sardinky, ne? Nějaký. Možný to je? No, by to možná mohlo být No, já nepřečtu. napsaný, co to je zač. Tam byl se nějaký krab zádu. A jo, krabík.